know, more and more devices are collecting more and more imagery than ever. You also know, it's a lot easier to access and do great things with it. But what you'd really like to know is, could it be a lot easier to manage? We've got you covered with the most powerful imagery software now in the cloud. Introducing Esri's ArcGIS Image. It's never been easier to manage, integrate, analyze, and share imagery data at less cost and less time with fewer hassles, no matter what you do. You need less hardware and setup time. And forget about infrastructure management. We do it for you. You can upload your own data, use our vast libraries, and integrate with any other source you'd like. You can use ArcGIS online tools to perform powerful analytics, to understand change, make predictions, extract objects with AI and deep learning, do classification work, and get insights from local to global scales. You can also stream intelligent tiled and dynamic image services to collaborate on analysis, visualizations, and image enhancement. When you're done, it's simple to share reports across your organization to inform or modify. ArcGIS Image. Fast to get started, affordable, and secure. It lets you focus on what's most important, turning imagery data into insights so you can do great things and inspire people to take action. Tak dobrý den, já vás tu vítám na takové rastrové sekci a první slovo dám, řekla bych, první dámě naší České republiky, ale nejenom České republiky, paní Lenu Halounovou zvu na pódium, která vám řekne něco o Imagery, paní profesorka, prezidentka Mezinárodní společnosti pro fotogrametrii, takže si velmi vážím, že máme i v České republice takhle významné lidi v tomto oboru. Tak slovo je vaše. Děkuji moc. Já bych dodala, pokud první dáma, tak jenom v dálkovém průzkumu země. Rozhodně se netituluji za první dámu České republiky, to bych se styděla, se musím přiznat. Tady je zajímavé to slovo imagery. Já jsem netušila, že začátek této sekce bude právě věnován videu, kde se slovo imagery bude několikrát vyskytovat a dala jsem ho tam na základě prosby pana ředitele Seidla, který právě mě oslovil, jestli bych nemohla přednést něco o vlivu imagery pro GISovské úlohy, GISy a podobně. Takže proto se tady objevilo to slovo imagery a já jako učitel tak se vždycky snažím z hovoru, který mám pro sebe i pro toho, s kým hovořím, něco vytěžit, něco nového. A proto je tady to vysvětlení, co je imagery, že pojem imagery by měl být použit vždy, kdy je vyžadován znalostní výstup obrazu. Já jsem tam dodala tedy například tematická mapa, a ono to nemusí vždycky platit, takže jsem roztahla ten popis k tomu v dálkovém průzkumu země, když se jedná o to imagery pro data, která pořizujeme jednak z družicových nosičů, jednak z leteckých nosičů a jednak z jiných zdrojů. My dneska slyšíme slovo drony každou chvíli, bohužel často v negativním smyslu, ale s tím se nedá nic dělat. To už je prostě tak. Ten dálkový průzkum země je používá v mnoha případech pro civilní úlohy a to bych ocenila pro tu naši práci.
A vrátím se k těm datům dálkového průzkumu Země a proč jsou důležitá pro GISy. Ono to má svůj fyzikální základ a ten fyzikální základ nám vysvětluje, že vlastně ta data jsou pořízena nezávisle na vlivu člověka v jednom případě, v druhém případě z části závislé, ale v celé je to postaveno na tom fyzikálním principu, že měříme elektromagnetické záření. My už od narození vlastně používáme svůj zrak a neuvědomujeme si, že ho používáme také. Bez něj, pokud nám nefunguje ten náš detektor v hlavě, v očích, tak to elektromagnetické záření nepoužijeme a nemůžeme nic vidět. Takže to měření je založeno na měření elektromagnetického záření. A je dvojí vyzařování, to je to, co vyzařujeme my všichni, to je to teplo, když jsme teplejší než absolutní nula, tak jsme schopni vyzařovat. A potom je to odražené záření, které se odráží od povrchových i podpovrchových vrstev. A ten význam toho dálkového průzkumu Země je v tom, že on zastaví čas při tom svém záznamu. Takže my přesně víme, pokud víme, kde byl ten záznam pořízen, tak přesně víme, z jakého okamžiku ta data jsou a tím zastaveným časem a postupným sbíráním informací obrazových o tom daném území si můžeme udělat takovouto ukázku. Je to Aralské jezero, to jste si všichni přečetli, je to vývoj od roku 1973 až do roku 2009, čili za relativně dlouhou dobu, ale když se podíváte a uvědomíte si, jaké byly rozměry Aralského jezera, co se s ním stalo, jak vyschlo, tak to je taková jedna z varovných myšlenek, že to lidstvo by se mělo zamyslet i v tom civilním mírotvorném procesu, že se mění to životní prostředí okolo nás, i když ne všichni to potvrzují. Ten obrázek vám říká spoustu informací, já tady nepůjdu do detailu, každopádně vidět, jak tam změnilo se to množství té vody, čili klesla vodní hladina, došlo k vyschnutí a tak dále. Jsou na to různé projekty, ale cílem bylo ukázat vám tu jednu z těch možností toho DPZ, zachycení té historie a vytvoření potom toho postupného vývoje. Těch dat, která máme k dispozici, je obrovské množství. Dneska sbírají to znamená, pořizují ta data soukromé firmy, pořizují je kosmické agentury. A tady je ukázka jedné z těch kosmických agentury, která se jmenuje Committee on Earth Observation Satellites, nebo SEOS. A ona vydává každoročně takovýto přehled toho, co existuje, co je plánováno a co se předpokládá, že se bude poskytovat v oblasti poskytování obrazových dat DPZ. Je to obrovsky cenná příručka, která je uložena otevřeně, to znamená, každý si k nám, si k těm datům může dostat a udělat si přehled toho, co je v současné době k dispozici a případně tedy, co bude. Jsou tam možnosti nastavení různých kritérií a podle těchto kritérií tedy vybírat. A když mluvím o těch kritériích, tak to je vlastně to, o čem chci mluvit dál. A to i bude vysvětlení, proč my máme různé pohledy a různé možnosti ten dálkový průzkum Země používat. Tady je jenom ukázka toho, abyste viděli, kolik těch družic kolem Země se pohybuje. Tento soubor vlastně těch tří tabulek ukazuje situaci v roce 2019, čili krátce před covidem, takže celkem družic tenkrát bylo necelých 6 tisíc, ale ta organizace SEOS spravovala a poskytovala informace o 173 misích. Vy tady budete mít přednášku od Planet Labs a Planet Labs má samo k dispozici 200 malých družic, což se dozvíte od kolegy z Berlína. Další možnosti jsou geostacionální a řada dalších typů družic. Já se nebudu tedy dostávat do podrobnějších informací o tom typu, jenom právě bych chtěla říct, že ten výběr těch dat DPZ je to, co je prvním úkolem člověka, který chce obrazová data použít. Já jsem tady viděla mnohokrát představované výstupy digitální technické mapy a jiných možností na pozadí leteckého měření, leteckých dat. A
nejsem si jistá, jestli ti, co používají ta data, jestli vždycky si umí představit tu možnost, kterou mají, a to je ta možnost volby. A ta volba musí být dána tím, jaká data jsou k dispozici, to je jedna věc, jaké mám finanční podmínky a jaký je účel té práce s těmi daty. Já jsem tady udělala takové dva rozdíly, dvě skupiny těch dat, takzvaná aktivní a pasivní. Aktivní data jsou takzvaná radarová, ta se nepříliš často běžně používají, zvlášť v oboru, který představují ti, co pracují třeba na magistrátech a podobně, ale jsou to pro odborníky nesmírně cenná data. A pak jsou pasivní, a to jste viděli právě ty výstupy z těch leteckých měření. Rozdělení je tady jednoduché na panchromatická data, multispektrální a hyperspektrální. Zase takový malý pohled. Panchromatická data, to je něco jako černobílá fotografie. Čili je to jeden obrázek. Je zjednodušený v tom smyslu těch informací, co z toho se může dostat z těch dat, ale zase na druhou stranu jsou to data, která jsou nejsnáze měřena s velkou podrobností. Já zdůrazním, co je to ta podrobnost. No a pak jsou multispektrální data a tam už těch obrázků vlastně máte více. Když pořizujete fotografii z kamery nebo z mobilního telefonu, tak tam jsou ta spektra, to znamená to měření v těch různých vlnových délkách, tři. To jsou vlastně tři obrázky. A máme možnost těch pásem měřit více. A to více má ještě dvě možnosti. Ta druhá úroveň je takzvaná hyperspektrální data, která poskytují obrovské množství těch obrázků. Těch může být při tom jedno měření 500, třeba 80 různě. Já se vrátím k těm charakteristikám, čili když se rozhodnu, že budu používat data dálkového průzkumu Země, to znamená, potřebuji obrazovou informaci o zemském povrchu, tak se musím rozhodnout, jaká ta data tedy zvolím. Tam máte publikaci, která vám nabízí možnost v nich hledat, ale jaká kritéria zvolím pro to hledání. Takže mluvíme o takzvaných rozlišovacích schopnostech. Časová rozlišovací schopnost. Jak často jsou stejná data ze stejného území? To je časová rozlišovací schopnost. Čili ta opakovatelnost těch dat. Plošná rozlišovací schopnost. To je velikost pixelu. Jaká je ta podrobnost? Co já tam vidím na těch datech? Mohu vidět silnice? Nebo mohu vidět celé město jako zhluk 4 pixelů? Takže ta úroveň toho detailu je to, co vás bude zajímat, protože když budete pracovat s mapou v měřítku nebo s daty v měřítku 1:2000, tak budete mít potřebu mít velkou rozlišovací schopnost, to znamená malý ten pixel, a obráceně. Pak je spektrální, o tom jsme mluvili, to jsou ta panchromatická, multi, hyperspektrální a radiometrická. Ta radiometrická rozlišovací schopnost je možná tak nejméně známá, a to je do kolika bitů, to znamená, kolik hodnot různých mohu mít v těch jednotlivých pixlech. A co se týče použitelnosti, tak ta použitelnost z toho jednoho pohledu při optických datech je dělána, co vidím na těch datech, když je oblačnost, když je mlha, tak tam to omezení je velké, protože my vidíme tu vrchní vrstvu, nevidíme pod, což neplatí pro ta radarová data, pro ta aktivní, tak proto to tady nemám zmíněno. Pokud byste potřebovali ta optická data a z toho jednoho měření je máte pod oblačností, je možné za předpokladu, že máte další data ze stejného území, vytvářet takzvané kompozity, to znamená spojit ta data z mnoha okamžiků a vytvořit jedno území znázorněné těmi obrazovými daty. A tahle ta sbírka vlastně těch vlastností, ta mi určuje výběr dat pro daný účel. To je ten obrázek, takže vy jste zvolili obrázek na základě těch svých požadavků, vybrali jste ty charakteristiky, podle toho jste vybrali ten typ těch dat, objednali si. Ale ten, kdo pracuje s GISem, ten pracuje s daty, která mají přesný rozměr plochy, přesné délky vzdáleností. A to jsou věci, které, když se podíváte na ten obrázek, tak vy je nemáte explicitně vyčísleny. Vy tam můžete měřit nějakým měřičem, ale už z toho nemáte vlastně mapu udělanou. To znamená, ta kódovaná část, všechny ty digitální
to všechna ta digitální data DPZ mají kódované hodnoty. To nejsou fyzikální hodnoty, i když se měří to elektromagnetické záření. Či ty kódované hodnoty, které máte v těch datech, když jste si je pořídili, tak ty je nutno převést do jiného kódování. A to jiné kódování je vlastně to přiblížení tomu GISu. To jiné kódování znamená, že já si ty plochy rozdělím do mně známých ploch, ale ne mně vizuálně, ale mně pro ta vaše data GISovská. Čili provedu takzvaný klasifikační proces. A to je to, co jste viděli i v tom videu, v tom, co bylo před tou mojí přednáškou. Čili musím si zvolit takzvané kategorie neboli třídy. A třídy z toho anglického class určují vlastně to slovo kategorie, ta klasifikace. No a jaké třídy zvolit? To už je vaše vlastně práce. A vy byste si měli zvolit to, co hledáte. Čili to jsou vaše požadavky. A já se vrátím k tomu systému těch kategorií, protože ono to není tak úplně jednoduché, protože ta naše práce je nejenom o tom vytvořit vlastně výsledek té klasifikace, ale porovnat přesnost toho výsledku. To už je otázka, která je složitější a zase se k tomu vrátím. Jak často aktualizovat, to je druhá otázka pro vaše rozhodnutí, čili to je ta časová rozlišovací schopnost, o které jsem mluvila, a jaká pozemní data použít. A proč já mluvím o těch pozemních datech? Protože já si musím ověřit to, co jsem udělala, ten výsledek té klasifikace, aby to, co použiji, ten výsledek té klasifikace do GISu byl správný, abych já mu mohla věřit, protože vy těm ostatním datům také věříte. Takže máte-li věřit těm datům DPZ, tak si musíte ověřit tu přesnost. A já se teďko dostávám do takového příkladu, který by vám měl ukázat, že to není tak úplně jednoduché. Čili ten výběr nebyl jednoduchý, museli jste tomu rozumět a teď i to zpracování nebude tak úplně jednoduché. Landcover je něco, co asi si všichni umíte představit, že je to tedy pokrytí toho zemského povrchu. A jestliže mám dělat to pokrytí a mám vycházet z nějaké reality, tak já potřebuji právě ta pozemní data další k tomu, abych ten svůj výstup měla jednak ze svého pohledu správný, ale jednak tu správnost musím posoudit. Čili na obě ty fáze vlastně toho výpočtu já potřebuji znát ta pozemní data. Tady je ukázka, a teď se vracím těm kategoriím, že je potřeba je zdůvodnit nějakými možnostmi existujícími. A tady máte evropská data Landcover. Vidíte, že jsou tam různé kategorie. Jednak je jedno typ měření, který má 44 tříd, a jednak jeden typ měření, který má jednu třídu. Čili jaké já použiji kategorie? Budou to takové, které souhlasí vlastně s tím, co existuje? Nebo si budu vytvářet svoje a budu si hledat svoje podklady? Já jsem se tady hodně zapovídala a nebudu mluvit o podrobnosti jednotlivých věcí. A chci tady zdůraznit jednu věc. A to je taková, že ta podkladová data, ta pozemní, jsou velice citlivá v tom, jak vznikla. Čili vy, když budete přebírat data pro tu verifikaci, tak musíte vědět a rozumět tomu, jak ta data vznikla. Tady je ukázka jedných z dat pozemní, která jsou otevřená, všichni je mohou použít a my si musíme uvědomit, že jim nemůžeme 100% věřit, protože ta data byla pořizována pro měřítko 1:100 000. To znamená, že tam došlo k velké generalizaci a jestliže já je chci použít pro měřítko 1:100 000, tak je to v pořádku. Ale jestliže je chci použít pro měřítko 1:5 000, tak já se dostávám do situace, že plochy, které jsou v tomto případě menší než 25 hektarů, tak vlastně v tom záznamu už mi chybí. A já, když budu vybírat tuto plochu jako vzorovou pro tu klasifikaci, nebo si budu pomocí ní ověřovat, tak vlastně ta plocha mi potlačila tu různorodost, zmizela mi tam ta zelená plocha. Takže ta pozemní data jsou strašně důležitá. Tady mám poslední slide, který bych vám, přestože přesahuji jednu minutu ještě, bych vám chtěla zdůraznit. Vy si nemůžete pamatovat to, co tady říkám všechno. Já jenom chci zdůraznit, že je nesmírně důležité těm datům rozumět a rozumět tomu účelu, pro který já je budu používat. A
pakliže se rozhodnu, že data použiji, tak je to tedy objektivní metoda, do které nikdo nezasahoval. Subjektivní je potom to vlastní zpracování. Pokrývají celoplošně ten zemský povrch. Nic jiného vám toto neposkytne. A srovnávala jsem to měření s vnímáním lidského zraku a na tom si trvám, akorát, že ten lidský zrak je nedokonalý. Ve srovnání s tou technologií je velice nedokonalý. A my máme záznam z jednoho okamžiku. Čili není to něco, co by někdo zakresloval několik let, ale víme přesně, co tam v tom okamžiku bylo. A je potom na tom zpracovateli, k jakým výstupům on přistoupí, jak bude tedy ten výsledek vypadat. Samozřejmě všechno má své plusy a své mínusy. Ta data nejsou k dispozici nepřetržitě, přestože ty družice se nezastaví, ale obíhají neustále a ta družice oběhne tu zem jednou za asi 90 minut. Ale to měření je prováděno sekvenčně, čili nemáme je neustále. Vždycky se ta data musí zpracovat, protože to, že vy jste je tady viděli pod GISovskými daty, tak někdo musel ta data transformovat do toho souřadnicového systému. Takže už ve chvíli, kdy jste je tady viděli, tak k nějakému zpracování tam muselo dojít. A to, co jsem říkala jednou už a opakuji, velký vliv v těch datech má atmosféra. Takže pozor na to. A já věřím, že ta data budou pro vás užitečná, ale pokud nemáte jistotu, že jim rozumíte, požádejte o radu, není to nic proti ničemu. A když budete rozumět tomu, co poskytují, tak ten výsledek může být ohromný a může být z mnoha hledisek. Čili jedna data mohou sloužit k tisícům výstupů, záleží na uživateli a záleží na tom jeho požadavku, znalostech a i finanční posouzení. Já vám děkuji, omlouvám se, že jsem to měla delší, ale snažila jsem se, aby to bylo názorné a lákavé. Děkuji. Já děkuji za velmi zajímavé povídání, jenom se zeptám, jestli někdo třeba máte dotaz přímo ještě na paní Halounovou, to utekla z pódia. Případně budete k dispozici. Já děkuji za váš přínos. Doufám, že České uživatelské fórum bude širší a širší i díky vám. Děkuji. Děkuji.